Ve 30 nejvíc vynikne vaše přirozená krása a jestli mám něco ráda, tak je to jemně ji zvýraznit. Nemusí to být vůbec nic komplikovaného, stačí jednoduché líčení, které vám dneska ukážu. Začnu výjimečně korektorem. Proč? Modelka má hodně pihovatou pleť a kdybych to udělala opačně, pihy by opticky zašedly. Instant eraserem jenom sjednotím barevnost a pak rozjasním make-upem. Bude to přirozenější a jemnější. Používám ho na kruhy pod očima, lehce kolem nosu a na nějaké nedokonalosti. Jestli teda na naší modelce nějaké najdeme. Tady je jeden pupínek, vidíte, že aplikuju opravdu jen přímo na něj a to tenkým štětcem. Před blendováním nechám produkt chvilku zaschnout pro lepší krytí a výdrž. Make-up v podstatě ani nepotřebuju. Skin Perfector použiju spíš jako rozjasňovač. To znamená pouze tam, kde chci přirozeně zdůraznit lesk. Na lícních kostech, bradě, lehce na nose a možná i v koutcích očí. Zbytek potom naopak zapudrujeme. Je to jako uvaření. Dobré jídlo není nikdy jenom slané nebo jenom kyselé. Je to o kombinacích a vyváženosti. Je dobré v jednom luku kombinovat různé textury a protože tady budu dělat hodně lesklé líčení očí, chci nechat obličej více matný. Pudr kvůli pihám použiju jen transparentní, ať je zbytečně nepřekrývám. Kolem 30 je ideální čas být mega přirozená, přemýšlet nad svým obličejem jako celkem, pečovat o pleť a pak už jenom zvýrazňovat svoje přednosti. A abych se řídila vlastní radou, zdůrazníme lehce oči, ale ne černou. Beru si tušku Lasting Drama v takovém teplém hnědoburgundy odstínu. Je měkoučká, takže se s ní krásně dostanu až ke kořínkům řas a ještě jich zjemním pomocí štětečku. Nemusíte přitom nikam přetahovat, dělat žádný ocásky, jen se držte tvaru oka. Jak vidíte, víčko je hned víc definované, aniž bych musela použít řasenku. Ale i na tu dojde. Používám Burgundy Sky High. Určitě neplatí, že barevné řasenky nejsou na denní nošení, jen záleží, jakou barvu vyberete. Tahle krásně nahradí hnědou a díky podtónu ještě víc vytáhne barvu očí naší modelky. Na spodní řasy ji nanesu jen pomocí štětečku přímo ke kořínkům, protože nechci zdůraznit jejich délky, ale jenom tvar oka. Tady bych na den úplně klidně skončila, ale samozřejmě, že vám ukážu i něco odvážnějšího. Nejdřív si obočí vyčešu, abych viděla, jaký je tvar a s čím budu pracovat. Pak už vyplňuji. U zrzavého obočí může chybět definice, ale nemusíte ho hned stmavovat. Naopak, stačí velmi málo, aby najednou dostalo tvar a působilo výrazněji. Chci udělat pleť trochu šťavnatější. Odstín číslo 6 u tvářenky Sunkisser nemá perleť, ale gelová tvářenka pořád zanechá takový zdravý odlesk. Navíc po zaschnutí opravdu drží tam, kde má být. A kde to je? Ve 20 dáváme klidně přímo na jablíčka, postupem času ji začneme přesouvat lehce výš. Lip combo je teď hodně populární pojem, tak si ho vyzkoušíme. Konturovací tuškou Lifter Liner obtáhnu rty. Důležité je začít ve středu a pokračovat ke koutkům ve stejné línii. Nerozšiřovat ji. Nechci, aby byla super výrazná nebo ostrá, takže máme přirozenou barvu a ještě ji lehce rozmažeme směrem do středu rtů. Lifter Gloss v odstínu 6 Reef nemá moc třpytky, ale i tak dodá juicy vzhled. Děláme víc bold look, takže touhle hnědou tuškou lehce vytáhnu oko směrem ven a přidám orámování i na spodním víčku. Ještě přidám na víčko trochu shimmeru, jednoduše stínem v tušce Color Tattoo. Poslední barva je měděná nebo bronzová, která krásně vynikne. Dám ji doprostřed horního i spodního víčka. Výraznější, tmavší oči pak potřebují doladit i zbytek líčení, proto ještě přetáhnu řasy černou řasenkou. Vzniknul nám krásný look s pronikavýma očima, ale viděli jste i to, že kolem 30 stačí maličko, aby vynikla naše přirozená krása. Doufám, že když jsem vám teď ukázala, jak ji zdůraznit, budete toho taky využívat.